Ahojte piloti a pilotky, dneska si ukážeme takový tip, jak si zjednodušit start s kokonem. V dnešní době už je většina sedaček s kokonem vybavena takovouto gumičkou. Pokud vaše sedačka takovouhle gumičku nemá, je velmi snadný si ji vyrobit. Je asi o dílce 50 cm a umísťuje se v horní části opěrky na nohy. Takže umísťuje se z vnější strany na kaničku od boty, tak aby jsme si nezaváděli, když budeme nohu dávat do kokonu. Takže provlečeme takhle například prvníma dvěma a znova zpátky utáhneme. A díky tomu se můžeme během startu věnovat plně řízení a nohu vložíme do kokonu tak, že lehce tuto nohu předkopneme a druhou zasuneme. Během několika startů si na tento způsob velice rychle zvyknete, nemusíte se vůbec obávat, že by vám to nějak překáželo při rozběhu a už nikdy nebudete muset při startu pouštět řidičky nebo se nějak nevěnovat řízení jenom kvůli tomu, abyste vložili nohy do kokonu. Tak to je pro dnešek vše, díky, že jste byli s námi, lítejte bezpečně a budeme se těšit zase příště. Čaute.